Co všechno v dnešním díle uvidíte? Do češtiny a překložíme to jako křemen. Aha, tak to jo. Hej, počkej, tak to vypadá fakt strašně epicky, jak je to prostě mezi tím bílým to uhlí. Ano. To vypadá jak takový ten pes, ne? Takový ten plakatej pes to vypadá. Dramaty. Tak to je dobrý, no. To je hrozně pěkný. To bude super, až bude mít Silk Touch, tak si třeba můžeme potom dělat jakoby vstup do branchminu nadizovaný, že se tam vlastně nakopíme víc takovýhle kapy, třeba víc druhů takhle uhlí, víc druhů železa. Jasně. A takhle si nadizovaný potom vstup do branchminu, to bude vypadat určitě moc zajímavě teda, až bude mít ten Silk Touch. Tady to uhlí je tam na tom kopci, ty krása, až potom vlezeš, tak tamhle před tebou. Já vím. Čau, to je tady Michal a Rohlík. OK, já zdravím všechny a zdraví vás teda Rohlík.cz s bugnutým skinem, nebo Rohlík.cz, jenom Rohlík a já vás taky teda zdravím a jdeme na to, ne? A vítáme vás u prvního dílu z naší nové série a je to teda série klasického survival, ale jak vidíte, jak nejsme na normální světě, jsou nějaký divný stromy a víš, jak se ten mod jmenuje? Já jsem ten mod na se zapomněl. Enhanced Biomes, někteří z vás už ho moc znáte, protože já z tohohle modu občas natáčím, tak jo. Tak asi můžeme jít na to, ne? Jo jo. Čili právě... já si pustím stopky, aby jsme měli nějaký časoměřič. Jasně, právě. Dneska máme čtvrtek, 17. srpna, teďka je 11:45 dopoledne. Takže já ještě jednou najdu ty stopky, tak počkej. Jo jo. Stopky. Jo, start. Já si divím prostě, jak může mít takhle někdo oprázdně nějak vůbec pojem o tom, jaký je den. Hej, a tyjo, tak to jsem rád, že čtvrtek, víš proč? Proč? Protože já jsem za prvé hovado bordelářský a nesleduju si to, který je den, a za druhé, já prostě úplně miluju čtvrtky, protože nějakým způsobem doktorka zjistila, že tím, jak furt sedím u kompu, je takový gamer, tak mám prostě údajně křivou páteř, no a prostě musím cvičit každý den 10 minut cviky na tu páteř. A čtvrtky úplně miluju, protože nemusím, takže to je úplně boží den, paráda. Takže jo, a právě ne, mě tady Guriáš poslal tady tenhle ten mod a já jsem mu takhle napsal, že jo, že nechtěl bys něco natočit a takovýhle hladinky. A právě ne, on mi napsal tady ten mod a já jsem si úplně říkal, what the fuck, já ten mod vůbec neznám, tak jsem mu řekl, OK, ale s tím modem asi nebudu mít, protože ho vůbec neznám. A on mi říkal, no, on ten mod prostě přidává jenom nový biomy, tak jsem si říkal, aha, tak to nebude tak těžký. No, tak jo, těch biomů je přes stovku, přidává to nový typy oreček, nový stromy, jak si mohl všimnout. Ano, právě jsem se koukal na tu ukázečku tam. A vypadá ten mod, to jsem si říkal, tak to jakože vypadá dost dobře, to si celkem těším, protože co mě tam hlavně se líbí, tak strašně to, že přidává to za prvé ty nový, no hlavně ty nový stromy se mi líbí, že to přidává, protože prostě ne. Já úplně chtěl bych udělat takový projekt tady, takový potom projekt můžu udělat, no. Takovou challenge a jinak ještě jsem chtěl říct, že nemám takový buglej skin normálně, ale vypadám jakože úplně jinak, potom ještě rozjedem teda s Goriášem serii nám kanále, takže abych si trošku udělal takovou reklamu. A ne, kanál bude v popisku. Jo, jo, na můj kanál radši ani nekoukejte, tam nenajdete nic pěkného, ale najdete tam potom sérii tady s Goriášem. A můžu si takhle trošku teda říct, prozradit, co to bude. A jedná se o sérii, že vlastně, jinak tam uvidíte můj normální skin právě, to jsem chtěl říct, že nemám takovýhle buglýho Steva normálně, a třeba taky teďka vidím Goriáš jako Steva, protože tím, že to dělám, asi bude to přestěl, že tím, že to je přes to hamači. No, a tam se teda hodláme rozjet takovou sérii, kterou jsem nazval One Chunk a bude se jednat vlastně o sérii, kterou jsem na českém YouTube ještě nenašel a neviděl. Neříkám, že jsem ji neviděl nikde jinde, viděl jsem ji někde, myslím, že v podstatě bude to trošku podobné jako Captive Minecraft, ale bude se jednat o to, že budeme prostě uzavřený v jednom chunku a v tom chunku budeme muset si vlastně postavit různé farmy, splnit různé challenge, no ty challenge nemám myslený, ale třeba bude to těšit tím, že kdo by nevěděl, co je chunk, ta chunk je v podstatě 16x200 něco bloků. 56. No, asi jo, a no, určitě asi jo, že říkáš, a jednoduše budeme tam muset splnit různé challenge, jako postavit třeba iron farmu, což tím, že budeme vlastně uzavřené v takovém malém prostoru, tak bude celkem těžký, protože vlastně no, na Iron Farmu je do šířky třeba mnohem víc bloků, takže to bude muset s ním poradit, postavit nějakou mob trapku, tak aby se tam vlezla a takovýhle věci, takže myslím si, že to bude celkem rozhodně sranda, no. No, tak jo. Takže tak. Mě zajímá, já jsem totiž ještě nikdy neviděl tady to přišový dřevo, jak si to jak vypadá. To je úplně tmavý.
Mě to připomínalo takový ten klasický, ale to asi bude, to asi nebude z toho smrku, nebo jestli to je smrk vůbec. No ne, ten je trošku světlejší, tady to je vyložený fakt tmavý. Jo, a já jsem si vykraftil dvě sekery, nevím proč, ale nevadí. A jinak, měl jsem tady jeden, myslím, že to říkal, že já furt něco mluvím a pak zapomenu, co mluvím, ale tím, že tady je tolik druhů saplingu, už mi padlo sapling, to je parada, tam tolik druhů saplingu a stromů, no. Tak si myslím, že by bylo celkem udělat fajn takový projekt, který jsem nazval nějak Všelest, nebo to jsem plánoval na svým, jakože na svým Twitch TV kanále, to potom, no to potom řeknu na svým ještě toto video, ale jednoduše, že bychom tady postavili prostě les, takový nějaký upravený les, že by byl krásně osvětlený, byly by tam cestičky a že bychom tam dali všechny druhy stromů, že si myslím, že by to mohlo vypadat, chápeš, celkem zajímavě. Jasně. Ale by to byla taková zajímavá challenge, za prvé získat všechny ty saplingy, no. Nebude to na krátko, však ještě uvidíme sami, jak dlouhá ta série bude, jestli to vůbec bude série, možná to bude 5 dílů, že ano, možná to bude 1000, možná milion, no milion asi ne, to asi ani nedá natočit. No. To se ani nedá dožít, natočit milion dílů, no možná bys točil každý den, že jo, ale to asi no. Výplatně nejsme. I tak by to bylo na hodně let. To asi ano. A právě, já jsem Gorovi říkal úplně, že nechápu prostě, nebo ne, že nechápu, ale že prostě jenom, jsem přišel také vtipný, že jenom on prostě může udělat třeba hodinu dlouhý vlog a to mi ještě říkal, že ten vlog vlastně upravoval, že původně to mělo 3 hodiny, takže prostě no. Ne. Pokud mi někdo nevěděl, tak mluvíme teďka o tom vlogu, co jsem dělal z Pražský zoo. No jo. Ten poslední. A vlastně ty jsi ještě dělal, já jsem se ještě dělal na nějaký další, myslím, že to byl 9. vlog, jak jsi tam dělal vlastně tu upoutávku nebo tu upatovku, jak ty vždycky dáváš tu ukázku, co všechno dnešním díle ještě uvidíte. Tak jak jsi tam si zlomil tu, nebo ne zlomil nohu, ale jakože jak vyzněl, že si zlomil znovu, tak to byl ten 9. vlog, ne, jak jsi to dělal nějak hodinový vlog. Jo, tohle to jo, jo. Takže tak, a počkej, jakože jak bys to byl s tou naší základnou, chtěl bys udělat tu bejsku přímo tady, nebo bys se chtěl jakoby přemístit někde jinde? Jak se možná trošku přemístil, ne? Si žil, takže tady druhý kopu úplně zbytečně. Nevadí, aspoň máme dva steky hlíny a tam no. To je pěkný. Holy shit, pojď si kouknout, kámo, pojď sem. Počkej. Jo, ty už tady kopeš, jasně. No, prostě ne, dívej se. To je úplně epický tam ten bán, že jsou tam krávy, ale že tam jsou ty stromy, to je úplně epický tady ten mod, ten se mi strašně líbí ten mod. Tak tam zkusíme jít. Tak, co? Už bychom mohli tady jít, no. Jestli chceš, já ti dám něco, tak máš kamenný nástroje tady. Jo, paráda, jo, to se sice nový bloky, ale je to jakoby normální kovlbraný, takže ti udělá normálně kamenný nástroje. Yes. Takže paráda, takže jasně, takže tady jsou v podstatě nový druhy všeckýho třeba kamene, ale furt to slouží stejně, jasné. Tak to je paráda. A když tak já mám ještě nějaký, no nemám toho dřeva, mám ho kolik, mám ho, sudový teďka 15, budu ho mít, jasně, mám ho stek a něco předělanýho nad prkna. Já si ještě vykraftím asi sekirku, ať už mám taky kamenou a vykraftám si ještě na lopatu, asi ne. Krafák tady můžeme nechat, ať vidíme, potom když jsme začínali, třeba se nedvrátíme a jdeme teda. Jasně, tak počkat, ještě tady vyskynul sourodnici našeho spawnu, tak. No. Jinak pokud by to někoho zajímalo, tak a chtěli byste si na tomhle světě hrát, na tomhle modu, tak tady máte sít, je takový celkem dlouhej. A jestli to nechce číst. OK. Tak jo, tak kudy se šít, tam k těm malým stromu, nebo tady? No já už nevím, jak se šel vypravit, asi tam, ne? Tak jo. Takže dáme tak počkej, pokračuje tady teďka... s těmi tmavými stromy. Oh, tak tohle taky pěkný strom. Hej, tak počkej, teďka... Ten bílý? Geronimo! To je to zas? Hej, tak tahle hlína vypadá taky celkem zajímavě. Říkám nový bloky. Jist to jsou, tak to vypadá jak nějaká plesnivá hlína. A tenhle strom má celkem pěkný strom, myslím. Já bych ho asi pokácel, ať nám padá ten sapling, tím, že chceme dělat tady tu challenge všechny druhý stromů, tak potřebujeme sapling od každého nového stromu, co uvidíme, že jo? A no. Ček, máš nějakou sekiru? Nemám, ale to je jedno. Tak já ti dám tady kamenou, já mám totiž 3, já jsem si vycraftil z nějakého důvodu dvě dřeviny. A to je škoda, že tady není moc ex nihilo, protože jestli ten moc znáš, tak to je jeden z mých úplně snad asi nejoblíbenějších modů. Můžu přidat. Co pak? Protože vlastně ten mod umožňuje přidávat, no vlastně to je mod spíš pro skybloky, nebo je to hlavně pro skybloky, protože ten mod v podstatě v překladu znamená ex nihilo neboli z ničeho a no právě to přidává různé věcičky jako barely, že to můžete kompostovat hlínu ze saplingu, což by nám tady bylo na nic, na normálním světě, kde můžeme získat hlínu. Na skyblocku je to celkem dobré, ale taky ten mod umožňuje to, že vám přidám vlastně věc, která se nazývá kruk. Já jsem si to dával do překladče schválně, co to znamená. Myslím, že mi to vyhodilo, že to znamená podvodník. Možná. Asi to tak bude, a nebo mi to vyhodilo víc překladů a jsem se podíval jenom na ten první. A vlastně tady tenhle ten kruk vám umožní s tím vlastně boříte listy. Rychleji. A ještě k tomu máte mnohem větší šanci, že vám padne sapling, že třeba normálně myslím, že máte 5% šanci, takže to není moc velké, velká šance a s tímhle máte vlastně dokonce nějak 90, nebo já nevím, to bych kecel, možná víc jak 50%, což je celkem jasně. Dobrý. Že víc jak každý druhý ti spadne. No, v podstatě ano, skoro, že máte potom třeba z jednoho stromu místo 2-3 saplingu, no, ono mi normálně třeba i na skyblocku jsem jednou hrál, protože já mám rád hodně skyblockové mapy, Order. Tak padlo, no.
Outer se to jmenuje, už mám swapping. Ne? Parada. Tak mi padlo, myslím, že nějak, já nevím kolik, maximálně taky 6 saplingů, ale když jsem použil ten kruh, tak mi jich padlo třeba i, může, no nechci kecat 10, ale taky vám padne z jednoho stromu třeba 8 saplingů, což je rozhodně, rozhodně lepší, no. Tam je další. Okej. Spadnu. Jinak já se omlouvám, že tě skoro vůbec nepouštím ke slovu, jenomže... V pohodě. Já doufám, že tě budu skákat do řeči, jenomže já jsem prostě takovej. Že my prostě doma všichni vždycky chceme mluvit za nás a každý něco chce říct. A prostě ne, já jsem zvyklý ostatní vždycky přeřvat, ne? Takže bych počkal, než domluví, ale prostě jsem zvyklý přeřvat, takže já se snažím to omezovat, ale sorry, že si tě třeba někdy vlastně nenechám promluvit, ale prostě chápeš. Jo, já už jsem tak zvyklý, že prostě vždycky se musí mít první slovo. Ale samozřejmě tady tohle je Goriášův let's play, takže tady měl mít hlavní slovo Gory. Gory, no Gory. Goro, takže budu se snažit tě tady nechat taky mluvit, no. Tak jak jenom můj let's play? Jsi tady taky. Co? Ty jsi tady taky, tak jak můj let's play? No tak ale hlavně tvůj let's play, že ano. Ale... tak. Teď mě tady chytne kašlavka, no kašlavka. Tak já nevím, ale... tak asi jdeme zabít tady ty krávy, ne? Co tady jsou? Asi že ano, no. A já mě použiju na tu sekirku. Ale musím teda říct, že třeba právě někdy, já mám takovou vyřídilku, když třeba dělám 6-hodinový stream, což jsem udělal třeba nedávno, tak já většinou moje streamy mají něco okolo 5, 4, nejméně měl zatím můj stream 3 hodiny, takže tak, a když třeba fakt udělám 6-hodinový stream, tak prostě vyloženě už mě je z toho ne, že zle, ale prostě už jsem tak strašně vymluvený, že už si úplně odechnu, že jsem to ukončil a řeknu si úplně fuj, jdu se napít první vždycky na záchod a úplně uleva, že už jsem to ukončil ten stream. Takže jdu pokácet už pomaličku, ale jistě tady tyhle ty stromky. Okay, jo, a to je zajímavé, že tady dobře. No? Tady tahle ta hlína vypadá celkem taky trošku jako kámen, takže to je dobrý. No. Tak a tohle bude asi klasický, a dám, že to bude padat nějaký jungle sapling, to vypadá jako jungle listy. Já možná nebudu přímo rozbít to dřevo, ale rozbiju tady ty s listí, jeď mi, jo, padl mi z toho, jasně, tak to není ten. Jo, magru sapling, jasně, já jsem si myslel. Jak se to jmenuje? Ježiš, jak to je. mangrove, nevím, jak se to čte. Aha, to jsou mangrovníky, jasně. Jo. To jsou takový ty stromy, co rostou jenom v těch řekách, jak prostě rostou z vody. Jasně, počkej, tak to vůbec nevím. Docela se jim to podobá. Ale právě na tomhle modu je fajn, že to není třeba jakoby jako mod, jak se to jmenovalo, víš co myslím, takový ten mod, co přidá nový biomy, teď mi to úplně vypadlo. Biomes jsou plenty. Jasně, biomes jsou plenty, že to je právě mod, že to taky sice přidává nějaký nový bloky, ale hodně to využívá i ty, já tady půjdu pokácet ty sugar cany, ať máme potom na papír, a že to přidává hlavně hodně vlastně třeba z takový ty maličký stromečky, ale že to využívá z ty starý oukový listí, že prostě to je tam 30 třeba novej strom, ale ze starých bloků, takže vlastně to jenom vypadá jinak, ale ve finále z toho máš úplně to stejný, takže jasně. Na jednu stranu je to pěkný, ale na druhou je to takový, že je to prostě fajn mít třeba nový druhy dřeva, kreativně se s ním vyblnout, já teda nejsem moc kreativní člověk, ale i tak, no. Tak vlastně to jsou nový druhy dřeva, akorát to má stejnou texturu. Je tady to jako to má třeba barvu tady ty mangrovníky, takovou šedivou. No jasně, ale v podstatě, když se to tak vezme, jsou to nový druhy dřeva, jakože jo, má to, to je to stejný, ale má to jinou texturu, že jo, takže chápu. Krát, že já to tak vidím, že jsme asi na nějakým ostrově, či já bych se možná udělal očku a... A ty už bys chtěl přímo zůstat tady, nebo bys ještě se chtěl kam přesunout? Já se zkusím někam přesunout, no tak... Okej. A tady jdeme třeba zase nějaký další stromy, tak... A jako bys si chtěl ještě jenom postavit bejsku? Chtěl bys takovou tu vlastně jakoby nadzemní, že vyloženě barák, nebo prostě podzemní bejsku, třeba takovou tu, že se zakopeš do skály? Mně to je úplně jedno, řekni si. Okej. Já dokážu žít v čemkoliv. Já taky, dobře, ale tak aby to nějak zase vypadalo, že jo? A jasně, tady ještě koukám, že jsou tady prasátka, tak já je půjdu pozabíjet, tak ní asi sbírat nebudem. To tady, ouly, mouly, tady je koul, tak ho asi zeberem. Tak to vypadá celkem pěkně tady tenhle ten kámen, to schválně, říkou, co to je. Kobl shit, já nevím, jak bych to přečetl, Počkej, já se k tomu portnu, jo? Jo, jasně. Schist se to píše, jak bych to přečetl prostě shit, ale tak se to asi nečte, hádám. Jsem teď zrovna ve vodě. Pečko, to dobré. A tady tamhle ten kámen, že vypadá celkem zajímavě, já ještě zabijím tady ty prasata. Je tenhle, aha. Ten vypadá, jakoby, úplně, jakoby, no, připadá mi to trošku jako takový... Nějaký měděný iron bloky, a tak tady ty nový orečka vypadají totálně epicky. Že to jakoby může být zabudovaný do toho starého kamene, to je celkem dost pěkný, že to vlastně ten, že to je pořád ten, že to sice máte cool, ale že to je zabudovaný do tohohle speciálního, nebo speciálně do toho nového druhu kamene, to vypadá celkem dost hezky, no.
Potom, jestli chceš pojít, jak to tam všechno vypadá, tak si tady to dej do kreativu v tomhle modu. To jasně, to jsem si předtím chvilku prohlížel v tom kreativu, ale mně se to právě zlíbí takhle objevovat přímo na Let's Play, vidět ty nový bloky a takovýhle. A ještě tak já už mám teda nějaký kou, tak jestli nějaký chceš, tak na Maťo dám. A tady, no, ty jsou takhle jasně. A tady ho máš teda. A jo, díky. Jo, jo, ani zač. A jo, já bych se tady už vydal nějakou výpravu, no. Tak. Když bychom si zapli no, kreativ si asi zapínat nebudeme a zbytečně nepodvádíme. To ne. A proskoumáme tady to a na další sugarcane napravo. Paráda. Já budu tak bořit i nějaký ty kousky trávy, ať potom máme srovna sýry. A můžeme si udělat nějaké to políčko, tak bum. A já už pomaličku běžím, ježiš má jak to vypadá strašně pěkně, jak jsou ty stromy tady zarostly do té vody. No. To je hezký. A když tak počkej, dá se ty stromy potom vůbec vypěstovat normálně, nebo nemusíš pěstovat takhle ve vodě? Tak rostou na povrchu, jak to zkusíme na povrchu, když taky uděláme jo, do vody. Jo, paráda, jsem našel doma, zrovna teda ovce, jak se ta ovce prostě uprostřed ničeho, takhle mohla na tom stromě spawnout. Tady prostě rybník, nikde žádná hlína a uprostřed tady na stromě se spawne ovce, bum. No. Tak, máme teda aspoň jednu vlnu, výborně. Takže o postel budeme mít, doufejme, za chvilku postaráno, no. A tam je myslím tím klasický biom, bažiny. Jasné. Klasickýho. No v bažinách bych se úplně, a nevím, bych se v bažinách úplně nezabydloval, tam by to nemusel. Ne, že je tam prostě vidím. Jestli vlastně z toho padá klasický sapling, nebo z toho padá oak sapling, nebo nějaký speciální sapling. Já pocit, že tam to jsou normální stromy, ty s těma, já nevím, jak se to jmenuje, to je prostě tím vysí, takový ty. No liány. No. Jo, počkej, tady ještě beru toto. Jo, paráda, další sugarcane, takže sugarcane budeme mít celkem. O, paráda, vidím tam další tři ovce, takže o postel budeme mít postaráno, hádám, že když tam půjdem. Okay. Tam bude ještě to našel pěkný strom, ten se ti bude líbit. Kouka, to chci vidět. No jako ono už ho znáš, ale... Jo. Taky zarostají v té vodě. Jo, ten... ten celý dřevo pod vodou, tak to jo. Jenom ty tři listy nad tou vodou. Tak jo, tak pojď za mnou a... Počkej. Budu se na ně potom športnout a já jsem tam teda našel už ty... ovce. Jo, ty jsi na ně portnul, jasné. A jak máš taky opečko, čili by se chtěl portovat, můžeš tak. Jo, jo, paráda, tak díky, díky. A jo, tady jsou ty ovečky, teda to je super. Tady je z ničeho nic zbořené kvalitní, OK. Tak já zabiju taky ty ovce, tak. Sekirkou, ale to je jedno. Jasně, já mám taky právě sekirku, takže taky bojuju s ní sekirkou, tak, no, ovečko zhyň. A je paráda, že to není tu jedna aktuální verzi 1.10, protože to je prostě verze, která, kolik máš tlušek, ty už máš asi taky nějak dvě. No, dvě mám. Já taky, takže a ještě. Šest potřebujeme. A máme, nebo dvě, a máme postavy, tam jsou další sugarcane, takže těch sugarcane je tady opravdu hodně. A další nový biom, nějaký kopce. Tak to je zajímavé, a vidím tam dokonce uhlí. Já a ten bílý kámen. No, a to jak je v tom uhlí, ten dobrý kontrast, to se mi hrozně líbí. To je pěkný, no. A pak ještě takový úplně černý kámen, a v tom je zase dobrý kontrast, když máš zlato. Jo, teď mi to tady trošku buglo, jo, už jsem se lekl, že tady zůstal lítat sugarcane a ty jsi tam zůstal stát na místě, už jsem se lekl, že to buglo. Asi ale nějaký bug s připojení to vypadá. Je to fajn, že na to, že to jedem přes toho mači, tak toho taky zajímavý kámen. No, není takový úplně pěkný, ale zajímavý, takže ho trošku můžeme nakopat. Jasně. A to je škoda, že třeba tady nejde něco jako vlastně někde v 1.8, že si můžeš vycraftit vlastně jakýkoliv třeba kámen, jako je třeba andrezit, granit. Z toho, myslím, že dioritu se dá vycraftit každý kámen. Takže není tady, že by si z klasického koblu, nebo je to tady, že by si z klasického koblu mohl vycraftit vlastně i ty upravený koblstone, chápeš, vyknu, myslím, ne? Jasně, vím. Že bys to prostě vycraftil, pak třeba vypálil a tady tenhle ten to vypadá trošku jako ten, jak se tomu nazývá? Mramor? No, mramor, to vypadá trošku. Zkus jak se to jmenuje, že něco máš v inventáři, tak. Jo, vlastně, já to vím, ale myslím, že, a jakoby, nevěděl jsem, jak se jmenuje ten původní, no, pak mi to naskočilo, že mramor, chápeš. A tady to je? Jo, jsi koukal, že to vypadá přímo jako marble, že by to připomínalo, myslím, že z open blocks, toho, no, tam jsou plenty. Je to připomenul marble, on to fakt je marble normálně, to je hustý. A když se je marble v překladu? Mhm. Mramor. Jo. Jo. Tak to jo, no. To je jeden z mála bloků, který vím. Tak jo, a počkej, vlastně. Co znamená, já jsem zase mi to vypadlo, víš co, myslím, takový ten, co najdeš v nedru, ten kámen. Netherrack? Ne, netherrack, ten bílej, no. Víš co myslím, ne? Netuším, já mi chtěl víc. Netherbricky? Ne, ten, co je taky bílej. Quartz? Jo, kvarc, vlastně znamená kvarc v češtině. Já jsem to zkoušel, jako by se překlad tady v Minecraftu přímo do češtiny a překložilo to jako křemen. Aha, tak to jo. Hej, počkej, tak to vypadá fakt strašně epicky, jak je to prostě mezi tím bílým to uhlí. Ano. To vypadá jak takový ten pes, ne? Takový ten plakatý pes to vypadá. Dalmatý. Tak to je dobrý, no. To je hrozně pěkný. To bude super, až bude mít silk touch.
tak si třeba můžeme potom dělat jakoby vstup do branchmindu na Dizovan, že si tam vlastně nakopíme víc takových jakoby třeba víc druhů takhle uhlí, víc druhů železa. A takhle si nadizovat potom vstup do branchmindu, to bude vypadat určitě moc zajímavě teda, až budeme mít ten cílk. Jú, tady to uhlí je tam na tom kopci, ty krása, až potom vlezeš tak tamhle před tebou. Já vím, já vidím právě, že tady to, i ta nová hlína, ta bych řekl, že vypadá celkem i možná reálně tady ta hlína, co je v Minecraftu. Jo. Co úplně nechápu, je tam to, dívej se, jestli tam může ten sloupek lítající. Prostě tam zase uprostřed vody nic a lítající sloupek takhle. Není tam pod ním taky uhlí na ty spodní dva bloky? To nevím, ale to bych proto se zbytečně neplavil. No ne, tam nejdu. Ale prostě takhle lítající sloupek uprostřed vody. Někdy je to fajn, co ten Minecraft dokáže vygenerovat, no. Mně by se právě líbilo, kdyby třeba někdo udělal jakoby mod, že by to vyloženě přidávalo ne nový biomy, ale že by to upravovalo ty klasický Minecraftí biomy, aby se prostě generovaly reálně, že třeba mně se někdy stane, prostě že se vygeneruje úplně hnusná vesnice, chápeš, aby se třeba jo, že by ten mod v podstatě byl úplně kompatibilní s klasickou hrou, že když to potom přepneš na klasickou hru z toho modu, tak by to nic neudělalo. Ale že by se to vyloženě použilo to vygenerování světa a že by to jakoby vygenerovalo prostě třeba tu vesnici, tak jakoby aby nebyla tak hrusná, že by to spravovalo se bug fix, jednoduše řečeno. Jo, tak na to je taky mod, myslím, že to jmenuje nějak realistic terrain generation nebo nějak tak. Jo, tak to jsem na něj zkoušel vyhledat, ale tak to je super. Počkej, hej, jo, vlastně já jsem si říkal, že se mi zdá, že některý ten kámen je měkčí a některý tvrdší na rozbití a ono to je tím, že těžím to uhlí, vlastně to uhlí je tvrdší, jasně. A rupl mi knupášek, to bych si vykratil novej. Ty už těch byl mám celkem dost, jo, druhu. A myslím, že však by to mělo jít. Aha. A co jsem ti ještě neříkal, tak vesnici se tady spawnují v mnoha biomech, třeba i v tom... Jo, to jsem se právě díval. Že jsem viděl, že třeba ty si přišel vesnici, vesnice jsou docela pěkný, z toho tmavého dřeva úplně. To je dobrý, no. A já si teda... teďka přidali i do normálního Minecraftu. To jo. A já si teda vycraftím, zkusím si, jsou ty kobly, jestli pasují jakože, jo, tak to je paráda, oni ty kobly na sebou všechny pasují jakože. Že jedno z kterého koblu to vycraftíš toho druhu, že všechny na sebou pasují, tak to je super. Jasně. Ještě už to uhlí mám 40 kousků, to je paráda. Já mám skoro stack bez jednoho. Tady se potom můžeš portnout nahoru, protože tady jsem našel docela epický, jak je to z toho mramoru úplně bílý, tady celý kopec bílej. A v tom je to uhlí, to vypadá hodně epicky. To vypadá trošku jako sníh, no, ale to je to dobrý, no. Skype. Okay. Toho uhlí je tady strašně moc, to je paráda. Jo. Tak co mi úplně chybí, jak já hraju tu Sky Factory. Mně úplně chybí ten Vein Miner, že prostě podržíš tlačítko a rozbiješ několik bloků za raz, to bylo úplně fajn, no. Jo. To se těším, až třeba budu s Goriášem dělat nějaký společný stream, tak buď to bude z toho One Chunku, jak jsem říkal, že rozjem to na tom kanále. Mm-hmm. Nebo můžeme právě rozjet třeba nějaký modpack, jestli budeš chtít, to by taky bylo sranda. Jasně. Tak, to je ten krásný. Jsi tak portní, já jsem tady nad tebou. Jo, vlastně, no, ty jsi kousek nade mnou, tam vyšplhám. A to musí vypadat hrozně ten můj bugle, jestli je to no, čak jsi to viděl, ten ti to taky vypustil. Právě, a to bude úplně vidět zděšený výrazy diváků, to bude sranda. Já to příště zkusím opravit. A tak však to je úplně drobnost, že ten skin, a jo, počkej, já koukám, že tady jsou klasický stromy, ty ještě ani nemáme, takže já je půjdu asi natěžit. A, co je tady to za biom? Extreme Hills, to je klasický. Extreme právě. Tohle? Aha. Můžu ty bajomy se klasické bajomy, akorát tady jsou tady ty nový bloky a tady to je právě to celý bílý, jak jsem říkal. Ačkej, ty máš tady stáhlou minimapku nebo ne? Nemám. Já bych to chtěl asi pak stáhnout asi, jo, parhata, tady jsou prasata, je, půjď zabijím. To bych chtěl stáhnout si, to je super, jak tady není ten combat systém, že tady prostě můžeš to spamovat a nemusíš čekat, až se ti nabijeme, že to je úplně paráda. Přesně. Tu 1.10 úplně nesnaším tu verzi, no nesnaším. Některé věci se mi tam líbí, třeba ten auto jump, i když ten je taky trošku vrtarovnej. Jo, vždycky vypínám, ten zase nesnáším já ten auto jump. Někdy je ten autojump dobrý a někdy je to vlastně výhoda, že jo, protože ta někdy je to blbý, někdy je to výhoda, protože je to třeba blbý, když branchminuje, že ti to může vyskočit, i když na tebou ten, ježišmarja, tady je prasat, já si vycraftím nový crafting table a vyrobím si konečně ten meč, tady je strašně moc prasat, takže jídla budeme mít dost, to je paráda a dokonce tady je další uhlí, takže já vidím, že ještě než vytěžím tam ty stromky, tak vytěžím tady to uhlí, já už budu mít pomočku, jo, taky už mám teďka stek uhlí, takže super. Ale co úplně miluje ten upgrade, tak tam můžeš položit obě dvě ruce, že prostě branchmineuješ, nemusíš prostě tam kroutit myší a můžeš prostě furt. Jo, stejně používám, jsem prostě zvyklý na myš. A to se mi na druhou stranu líbí, že prostě jedeš, pokládáš torče, kopeš. Ale je to dobrý update, už se o tom hrozně dlouho mluvilo, že by mohli udělat dvě ruce a konečně to udělali. Ale jako na druhou stranu mi to přijde, že to úplně vlastně jde proti tomu starému Minecraftu, že? Když si řekneš Minecraft, tak prostě si představíš jednu ruku, ne? Že... Jasně. Tak, jo, teď mi to bylo dobrý. A právě, ježiš, to jsi mě úplně nepěkný lák, ale vypadá to, že to je OK, jasně. Příště to asi můžeme rozjet, nebo rozjet, když budeme točit, tak se můžeme asi volat přes TeamSpeak, to bude možná rychlejší, že ten Skype. To
celkem dost žere internet, ale to je OK, když jak vykrašil jsem dva meče. Tak on teďka ten... možná žere internet, protože já mě se ještě nestihl nahrát video, než jsme začali natáčet. Počkej, co si až najednou, že teďka uploaduješ. Jo. Kámo, ty se s tím vůbec nesereš. No a celkem to jede, ne? A co pak vůbec uploaduješ? Nějaký díl, teďka už ani nevím, který. Jo. Tak to jo, prostě jenom Goro může uploadovat video, když hrajem. Oh, ale jo, okay. A hádám, že to video má zase něco okolo hoďky, ne? Myslím, že tady to ani nejde, to má něco kolem 45 minut, mám pocit. Tak to jo. Já právě, když jsem dělal let's play, tak já jsem dřív ještě, když jsem byl jakože úplně ne malej, ale když jsem byl, že začínal, když jsem točil strašně dávno, tak ten kanál jsem smazal, to naštěstí už nenajdete, protože to, co jsem točil, to byla velmi hrůza. Že, no, totálně minimální úprava, prostě úplně jsem si říkal, jo, já to pojedu na jeden pokus, ještě jsem si tam trošku hrál na nejfake a že jsem si dal šátek, zapl jsem si úplně kostičkovanou webku, to byly hrozný let's play, tak já jsem si vždycky dal úplně pozor, že abych to dotočil těch 15 minut, že jsem neměl let's play do všech 15 minut. Takže sice jsem měl nastavený, abych tam neměl to omezení na YouTube, už jsem to měl ověřený, ale prostě mně se to zdálo, že pak už to ty lidi bude nudit, jo, když to je další. Tak, kde jsi nějak ztratil? Jo, já taky, takže pak jsem tady portnul, ještě tak je tady za Playmob spawning, že jsem tady neviděl ještě žádný monstrum. Je, zatím je Peaceful. Teďka. Jo, Peaceful, aha, tak to jo. Já jsem si říkal. Se to dá zapnout kdykoliv. Jo, jo, já vím právě, tak to je v pohodě. Ale tak když tak zatím ten Peaceful můžeš teda, jestli chceš nechat a... Jo, nechám, teď nemáme nic. Jo, jo. Krásný úplněk. Jak jsem chtěl říct, jestli přijete na můj kanál, což radši nechoďte, tak jak zaprvé tam rozjedu tu sérii s Gorem a to bude asi taková moje první po další, nebo další série, protože já jsem tam měl rozjetou sérii klasické vanily, ale ta hned skončila po třech dílech, protože já jsem prostě zjistil, že mě samotného ta klasická, úplně typický Minecraft prostě nebaví, že... No. Není to prostě už pro mě, no. Začíná takhle od začátku a prostě nebaví mě to takhle. Takže pokud se tam rozjedu nějaký série, tak bude, asi jsem plánoval rozjetou sérii s tím Goriášem, ten One Chunk, a prostě nechci točit takový ten typický Minecraft, budu točit třeba Skyblock s tím Goriášem, ten One Chunk. A hlavně teda točím modpacky na ten, a to já vlastně ne, ani točím, spíš streamuju modpacky na svůj Twitch TV kanál, takže... Takže tak, no. A o tom budu točit ještě nějakou informačku, takže to nemusím vysvětlovat tady, a já jsem si plánoval získat ten sapling z toho stromu, a jsem ho ještě nezískal, tak ty už si těžil ten strom, nebo ne? Který strom? No, ten klasický Minecraftový strom. Ještě ne, já jsem potom šel dozadu, jakoby. Tak ok, já... tak já si vykraftím sekirku a asi ho natěžím, teda já, a budu potřebovat snad jenom jeden sapling, protože když máte jeden sapling, tak můžete mít milion, prostě logika Minecraftu, že ano, a... To, já tě vůbec nepouštím ke slovu, že jo? Pohodě, já říkám na to, čekám, ale jestli tak potom portneš. Jo, jo, ještě pověz nám něco pěkného taky. Tak našel jsem tady biom, jsou tu stromy bez listí, nějaký písek, no já nevím, jestli to je písek, to asi ani písek není, lávu tu vidím. Mm. Mám tu kopce celého bílého toho šutru. To bylo vypadat zajímavé. Hej, jo, já jsem tady, super, já jsem našel další několik tady zase oreček uhlí, takže ho všechno vykopu, pak jsem tady portnu. Okay. To, takže o světlo a o přepalování vůbec nebudeme mít. No, ježišmarja, tady zase další zdroj uhlí. Prostě se kopnu všude vidím uhlí. Já ani přemýšlím, jestli to mám vůbec kopat, protože nechci strávit tady toto celé let's play kopáním uhlí. Záleží, kolik už máš, já mám staka 4. Já už mám staka 40. Tak to už ne zase. Ne, tak říkám, já začátku to stačí, tak. Já nakoupu ty dva stacky aspoň. Okay. A jak to vidíš s tím branch miningem a takovýmhle věcma, to asi budeme dělat mimo kamerou, ne? Nebo to chceš natočit? Tak občas můžeme natočit a takový oddychovější díl. Jasné, že bychom třeba ten, ale tak ten první branch mining bychom mohli nechat na kameru, ať to je aspoň vidět. Jasně. A vlastně tím, že já budu ty streamy tady s Goriášem, tak bychom potom mohli třeba nějaké společné branch minování, nebo to branch minování bychom třeba mohli dělat na tom Twitchi, to by mohla být taky sranda. Mm-hmm. Takže jo, a já už mám to, no, už mám skoro dva stacky, tak to tady už nechám. Okay. A půjdu zaběhnout teda pro ten, vlastně my ještě nemáme ten... Aha, já tě vidím, já jsem tady napravo od tebe nahoře, vidíš mě? Jo, jo, vidím tě. Já ještě půjdu sebrat tady tenhle ten sapling, ten ještě nemáme, my máme sice takový ten podobný tomu břízovýmu. Ale klasický břízový nemáme, a kolik vlastně, že to je těch typů těch stromů, já jsem to teďka úplně zapomněl. Je tady 100 biomů, na počet stromů se mě fakt neptej. A jo, tak to jo. A myslím, že tady vlastně že nějak 20, něco okolo 20, takže to by neměl být takový problém získat na ten projekt včela, to by neměl být zase takový problém snad. Já už mám dva typy. Aha. Ty mangrovníky a ty si přišel, těch, kterých mám celkem. Já už mám třeba ten mangrové, pak aha, mám ty kypresový, pak mám ty elder sapling a teďka získám, jo, ještě mám ten oak sapling teda. A teď budu mít pátý a to ten klasický břízový, teda břízový, to vlastně není břízový, to je... to je jaký, to ten... No prostě tady tenhle, ten, víš to, ten jehličnatýho stromu. Smrk. Nevím, jak se to jmenuje. Smrk. A... To si děláš stranu, že mi nepadla... Jo, padl mi jeden sapling, tak to je dobré.
Asi to pokácím, ať tady nenechám takhle holej sloup ze stromu. A ještě myslím, že by neměl být problém získat klasické břízové, ne? Ten taky, ne, taky na Nike. Ne, takže je klasické leso, tam určitě nějaký břízy porostou, ale bude zvlášť takže... celkem sranda najít klasické les. Mm, to bude, no. A já už mám teda pět typů, ježišmar, co mám ztratil. Holy shi, kámo, viděl jsi tady ten suchý strom, tady je strom, z kterého jsou vidět jenom větve. Už říká, že tady jsou stromy bez listí. Tak tady čekáme se portnýš, aby jsme tam šli? Jasně, já už jsem tam došel pěšky. Jo, tak počkej, já jsem... Hej kámo, to si ze mě děláš sranu, portni se ty na mě, ať vidíš, co tady prostě... Já si fakt, všude, kde se kouknu, tak je tady uhlí prostě, ne? Tady je uhlí, tady je uhlí, tady je uhlí, tam je uhlí, tam je uhlí, tam je uhlí, to je úplně škoda tady nechat. Aha, byl tam někde. To už bych chtěl prostě, ne, získat ten diamantový krumpa, že bychom to mohli kopat rychleji. Jasně. Však zatím se tam vydej těžit nějaké dřevo, já tady prostě to uhlí, a když to takhle vidím, takhle aspoň přímo na zemi pode mnou, mě je úplně líto to tady nechat, že jo? Jasně, co to je? Aha, to je klasický oak, tohle to ty prťavý stromy tady na té zemi. Mm. A mě zajímalo to, jak to získat sapping z tohohle. Co to vůbec je, jak se to jmenuje? Já bych řekl, že z toho stromu, kde tam vlastně nejsou ty listy, tak z toho ani sapping získat nejde podle mě tím, že tam to listí není, že jo? No, jak se to jmenuje vůbec? To vůbec Deadwood. A je to takový úplně černý. Jasně, mrtvý dřevo, tak to asi získat nepůjde ten sapling. No, já jsem si to jednou znal, abychom měli tak pro ukázku, říkám, je to úplně takový černý. Jakože může to být pěkně nějaký třeba gotický stavby nebo něco takového, že jo, ale... Jo, to jo, nemůže. Ale mě už rupl krumpáč, takže to je asi jasné znamení, že už si od toho těžení uhlí mám dát pokoj, protože už mám dva steky a 11. Ještě kolik máš toho uhlí, takže bych ti to hodil ten... 68. Jo, tak já ti hodím ještě trošku, protože já už mám vyloženě, no plný inventář, mám tady ještě dva volné staty. Ale co já tam všechno zahodně, mám tady seedy, mám tady jabléčko, mám tady jasně nějaký toto. Mám tady, no plný inventář, no. Tak já bych usilil tady přes to schválně, co zatím bude, že tady to takový, jak se tady vůbec jmenuje tenhle biom. Já bych řekl, že to je nějaký mrtvý biom, protože tady to vypadá třeba... Eberal Lake, to je Eberal. Tady tohle vypadá třeba jako nějaká vyschlá řeka, jo, to je skyně. Že to je tady celý z písku, to je prostě jako nějaký mrtvý biom, tady to vypadá jako nějaká řeka vyschlá. Jasně. Tady to asi nějaký zajímavý kámen, jasné, ten už brát asi nebudu, protože... Můžu se portnout? Jsem se ztratil. Jestli se můžu portnout? Já tě vidím. Jo, kde seš? Já jdu přímo za tebou. Zastav, otoč se přesně za tebou, ano. Tady. Jdeš, aha. Jo, tady ještě potěžím trošku té trávy, ať máme těch sílů co nejvíc potom na pěstování toho jídla. Tak to jsou ta klasický stromy, teda ty, co jsou při zemi, kový. Jo. Aha. Počkej, a tak to se asi nedá tím pádem vypěstovat nějaký takový liliputní strom, to prostě musíš najít asi. Asi jo. Škoda. Ale nevadí, já si ještě aspoň natěžím těch... A bylo to vždycky můžeme postavit z nůžky, jedno dřevo jasně, a postavit to je kolem toho. Holy šmuli, tady počkej, tady máš několik... Krach. Pojď za mnou, víš, ty tady všechny ty zvířata, tak to tady necháme. Jo. Pustíme se do jatek a protože tady stejně potom zůstávat nebudeme, ne? Ne, já bychom se tady se právě. Zabydlovat nechce, vždycky, když někde najdu ubejský zvířata, tak já se tam nechám aspoň dvě, aby jsme je roznožili a tím, že tady zůstávat nebudem. Tak je můžeme vyzabít úplně všechny, já už jsem se bohužel nemám místo v inventáři, takže na enchanting a no, brnění si asi kafě kožený nebudem, ale na enchanting a na knížky budeme mít celkem, tak tohle je celkem zajímavá trhlina, tady taková trhlina z černé hlíny a zasypaná pískem, to vypadá zajímavě. Jo, co to seš asi někde poblíž, já ji mám taky, co našel no, jo, trhlinu. Poblíž tebe, ale tady východ slunce, ale to vypadá hodně pěkně, ty kopce, ty stromy bez toho listí, ten východ slunce, wow. Vypadá, je to třeba celkem připomíná zasněžený ten, když jak byl ten materiál, nevím to v češtině, ten marble mi celkem připomíná sníh teda, takže to vypadá takový, mě to připomíná takový mrtvo zasněžený biom, no. Jasně. Co je celkem sranda, že tady právě, že on to má asi být vyschlý biom, hádám tím, že tady je písek, mrtvý stromy, tak asi z listí, jak hádám, že to má být vyschlý, a to je sranda, že právě, že je vyschlý biom, a vedle toho něco, co vypadá jako sníh, takže voda, takže no. Sranda. A vedle toho no. Máš přímo moře. No právě. Je to nějak sranda, chtěl by si to stáhnout teda tu minimapu a možná i ten mod jo, too many items, no spíš not enough items, vlastně to stejné, já už tě vidím. Jo, tady padá, já jsem myslel jinou trhlinu, teď jsem tam málem vletěl. Tady tam železo dokonce na té stěně, vidíš tam? Jo, počkej, fuj, tak jsem, oh, MLG parkour skills, tak, že bych tam skočil pro to železo. Bude to Geronimo, bum, jsem tam. Kolik ti to ubral? Dvě srdíčka. Je tady celkem dost železa, takže to je škoda tady asi nechat a ježišmarja, skok. Jinak když tak, ne, že bych ti do toho chtěl kecat, ale už jsme na půl hodině, takže... Chápeš. Jasně, tak. Mohli by se to ukončit a tady tohoto kopání nechat popřípadně na další díl. Teď jsem malen spadnul. Jasně. Ty jsi dole? Ne, tady jsi tady. Proti. Tak, počkám trhlinu si asi necháme na příští díl, ne? Okej, no.
Tak počkej, tak takhle nějak zkusíme se nasměrovat a vybavit hezky ta trhlina. Ok, já se tam takhle F5, no. To je úplně krásná se vidět s tím skinem a ty mě tam vidíš s tím rozbukovaný. Já už si na tu zkusím opravit. Jo, jo, to je dobrý, to je však... To je vedlejší. Takže jo. Tak jo, jak mi to tápne, ještě ukončíme, děkuji vám za skinutí, doufám, že se vám video líbilo, pokud to nás zapomeňte ohodnotit, rádi se vaše hodnocení přečteme, pokud byste chtěli vidět i naše další videa, tak se zapomeňte dát odběr, popřípadně i rohlíkovi, aby měl nějakou podporu na svým kanálu, nebo se podívat na jeho Twitch. Jasne. Twitch budete mít taky v popisku videa, tak jo. Čili mi to tápne, ještě ukončíme, děkuji vám za skinutí a zase někdy, ahoj. Bye bye!